Budete v době voleb delší dobu v zahraničí a není vám jedno, co se u nás děje, tak volte korespondenčně. Není to složité, ale musíte si dát určitá data a deadliny, aby se všechno v klidu stihlo. První krok je zapsat se na takzvaný zvláštní seznam voličů. Je několik způsobů, jak to můžete udělat. Ty vidíte tady. Jakmile se zapíšete na zvláštní seznam voličů, musíte si požádat o korespondenční hlasování. Písemnou nebo online žádost je potřeba doručit zastupitelskému úřadu nejpozději 35 dnů před konáním voleb, tedy do 29. srpna. Osobní žádost, včetně prostřednictvím žádosti zmocněnce, lze podat nejpozději 2 dny před konáním voleb, tedy do 1. října. O korespondenční volbu požádejte úřad, pod který spadá vaše adresa dlouhodobého nebo trvalého pobytu. Jde o úřad, kde jste byli zapsáni na zvláštní seznam voličů. Návštěva úřadu není nutná. Žádost lze podat poštou, datovkou, elektronicky nebo třeba prostřednictvím zmocněnce. Na základě žádosti o korespondenční volbu vám zastupitelský úřad pošle téměř skoro všechno potřebné. Hlasovací lístek si vytisknete sami z podkladů dostupných na webu Ministerstva vnitra. A pak už to tam stačí poslat. Více infa najdete tady na webu, tak tam určitě mrkněte.